Tomáši, jestli dneska někdo může vyučovat, jak vypadá splacená důvěra trenérovi za to, že vás postavil do základní sestavy, tak asi vy. Tak nevím, jestli jako splacená důvěra, ale trenér nějak zachoval tu osu, chtěl to zachovat, tak jak to bylo vlastně v Kazachstánu, udělal tam jednu změnu, vlastně se mu asi líbilo, jak jsme tam naskočili s Vlčákem vlastně utkání v tom Kazachstánu, ale dneska jsme trošku chtěli zatlačit na ty stopery, aby neměli moc rozhrávku, protože jsme viděli, že ta třicítka, nevím, jak se jmenovala, tak měl šikovnou levou nohu prostrkával to na ty středáky, tomu jsme chtěli zamezit, takže dneska jsme si tam s Rafou nahoře poradili a vlastně ještě jsme to korunovali dvoumi brankami, no, takže si myslím, že splacená důvěra asi ano. Když se řekne gól Tomáš Chorý, tak každého napadne hlava, ale dneska ne, co to? No tak já jsem hlavně rád, že jsem ten gól dal, takže teďka je mi to úplně jedno, jestli bych to dal kolenem, hlavou nebo to. Jsem strašně rád, že jsem tu branku střelil a pomohl jsem nastartovat vlastně ten tým do té Evropy. Vy jste mohl skorovat i dřív, když tam centroval Kadu, ale naběhl vám tam Rafiu Durosin, mi dostal lekci z toho, co to znamená být nesobecký. Je to jeho taková, si myslím, trošku slova stránka, že někdy je na té pozici, kde být nemá. Vždycky se říkáme, že to křížem by se dostavil před prvního hráče, a tam mi to bohužel jako snědlo. Stalo se to i v zápasy střela, kdy to bylo předtím, ale já jsem si to vybral o chvíli později, takže jsem rád. Prostě ty situace tak se někdy stávají, v tom zápasu musíte na to zapomenout a soustředit se dál, takže zaplať pánbu, že tak. Co hřiště mimochodem, tady to vypadalo minimálně v první poločase, že hodně létaly drny, bylo to hodně mokré, klouzalo to? No, asi nebylo to moc v dobrým stavu, protože tady dost pršelo, bylo to hodně, hodně mokrý, ale chtěli jsme, aby to jezdili, jsme si to ještě trošku nechali pokropit, ale hodně se to trhalo, ale si samozřejmě stěžovat nebudeme, protože jsme na to byli nachystaní, už to bylo včera stejný, takže jsme si s tím poradili dobře a zaslužně jsme vyhráli a postupili. Takže zálivka hřiště dobrá, teď jaká bude zálivka toho postupu? Tak nebude asi žádná, protože samozřejmě dal bych si chutný nektar plzeňský, ale bohužel hrajeme už vlastně za tři dny, ale určitě si myslím, že si nějak poradíme. Já si taky myslím, že si poradíte. Děkuji, Tomáši, a gratuluju. Díky, mějte se, na shle.